nemáte na tričku Brno. Ne, ale jsme z Brna. Vy tam máte Brnx. No, to je Bronx. Takže jste z Brna. Ano. To je dobře. Tak jako taneční toho. Brno, to je moje. Pojďte, holky. Dobře. Proč jste to tolikrát stlačil kvůli rytmu? Mně se to líbilo ten zvuk do toho, že to mělo takový... Já, že to jako živa podmas. No, jako podmas. Jo, tak. Toto nebylo dobré. My se snažíme nájsť nějaké pozitíva, tak a já dám jedno, máte dobré topánky. Jsou to sympatička, sympatiák. A mně se to vystoupení líbilo, bylo dobrý podle mě. Mně se páčilo, vážně se mi to páčilo. Já, ak můžem hodnotit, tak jej posouvám, ano. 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 Richard, ano, postupujete. We'll be right back.